lidi, dneska si ukážeme moji sbírku hokejových kartiček z Sport Extraligy 21-22 série 1, tak jdeme si to hezky prolistovat. Tady máme nějaké team powery, například Libor Kašík, brankář, útočník Michal Kryštof, potom tady máme Davida Krejča z Olomouce, útočníka, tady máme Rostislava Maroše, útočník Vítkovice, Libor Kašík, brankář, Zlín, Tomáš Plekanec, útočník, Team Power z Kladna a Rytíři Kladno. A můžeme se vrhnout na další část našeho albumu, tak jdeme na to. Tady máme Magic of the Goalie Kváčů z Liberce, Magic of the Goalie Neužila ze Sparty, Magic of the Goalie Saláka ze Sparty, Krošejle ze Sparty, Růžičku Krošejle z Mladé Boleslavy, Růžičku z Boleslavy Mladé a tady Kloučka Milana z Pardubic, taky golman. Tady máme Matěj Tomka z Kometa Brno. Tady máme Sedláčka z Olomouce, taky golman. Stezku Alaše z Vítkovic. Novotný Filip z Karlových Varů. Libor Kašík ze Zlína. Dominik Hrachovina z Matr České Budějovice. Landon Bow z Kladna. A to je všechno. Tak čau.